příprava raní italské kávy South Sudanese style. Teď opatrnými pohyby pokládáme na svou keramickou osu. Střih po 7 minutách. Okay, I already signed the agreement with FAO. I'm just waiting for the vaccines to come. Okay. Yeah. I hope we will start next month. Okay, James. So Friday morning, we communicate more in the BSF compound. Let's meet there. Tak tady jsme postavili dětskám umyvadla. Konečně mají nějaký pořádný přístup k vodě. Myslím, že je to jediné umyvadlo tohle typu v celé provincii. Těhle umyvadla jsme postavili ve 4 školách. Tady jsme udělali okapy. Z okapu to teče tady do té vodní nádrže, která má 5 kubíků. Tady to je spojené s tím umyvadlem, kde jsou dva bareli na 400 litrů vody a to je výsledek.